po svojich aristokratických předkoch. Na kolik vyjde přeprava jednoho zpopelněného do Čech? Rád bych konečně splnil slib a pohřbil předky do rodné hroudy. Páno, co spojené s Fomusem? To bude veselá dovolená. Zdědili starobylý zámok. Tohle není zámek, ale lednice. To bude chtít investice, investice a zase investice. To by si uvázal na krk. Jenom úplný blázen. Už čoskoro na Jojke.